Dobrý den, zdravím vás u dalšího videa ze Star Citizenu. Řekneme si teďka novinky, které se udály poslední dobou. Já dělám vždycky jenom takový ten nejzajímavější výběr, co mě zaujme. Nereferuju většinou o všem, protože v každém tom Aroundovers nebo podobných pořadech a výročních zprávách a tak dále je to hodně. Takže já si vždycky jenom něco vypíchnu, dělám si nějaký seznam a řeknu vám takový ty novinky, co se dějou. V současné době furt čekáme na FPS modul, což je zpoždění, ale nějak tak ještě v rámci nějakých těch parametrů. Říkali na jaře, jaro ještě neskončilo, takže jako je to v pohodě. Iphonic, firma vlastně, která dělá FPS modul, tak finishuje s přípravou, odjel tam i jeden člověk přímo od Chrise z Los Angeles a pomáhá jim s tím, dělá tam možná i nějaký dozor. Ono to tak vždycky vypadá na tom videu, když dělají ten týdenní report. No a ladějí pohyby a interakci vlastně těch avatarů a celou tu mechaniku toho FPS modulu. A hlavně asi spíš ladějí ten Zero-G mod v té aréně, v té Astro aréně. Takže tohle to s tím teďka finišujou, s tím mají hodně práce a měl by tenhle ten modul být jakoby nejlíp odladěný, ten FPS modul zatím, co vydali z těch dvou modulů. Takže mělo by tam být minimum bugů a podobných dalších těch neduhů. Jinak dozvěděli jsme se, že i předělávají zbraně, aby měli stejné podobné vlastnosti a zezření jako zbraně na lodích, aby ten typ toho poškození, vzhled a tak dále, aby bylo stejný jak na lodích, tak i v FPSku. Teďka vyšel patch 1.1.1, v tomto patchi ještě není FPS modul, FPS modul by měl být v patchi 1.2. Teďka, jak uvedli ten modul, bylo to včera 10. dubna, tak zase jsou problémy s připojením, lidi do multiplayeru se nemůžou připojit, takže počítám, že za nějakou dobu, řekněme tak do týdne, že by to měli tak nějak zhruba zase zprovoznit. Další patch, který bude 1.1.2, tak už by měla být příprava na FPS-ko, nebude to ještě přímo FPS-ko, FPS-ko bude až 1.2. A měli by tam vyladit vlastně systém pro uvedení toho FPS modulu do praxe. Dále jsme se dozvěděli, že v tom FPS modulu budou se zbraně přehřívat, tak jako to máte u lodí, tak po nějaké době, po nějaké palbě se zbraně přehřejou a vy budete muset počkat, až se ochladějí. Nebude to ještě realizováno teďka v první verzi FPS modulu, ta mechanika se přidá v dalším nějakým patchi, ale už s tím počítají a pracují na tom. Tak další takový zpestření týmu Cloud Imperium Games je, že Discolando, což je týpek, který umí dělat grafiku, přesně i další informace nevím, ale to je taková dobrá postavička, hodně lidí, když určitě ho znáte, tak je teďka v týmu Star Citizenu. Bude tam dělat si ten pořad vlastně o komunitě Star Citizenu a ještě nějaký takový věcičky okolo, přesně jako nevím, nějakýho určitě jako programátora dělat nebude, jenom ty nějaký věci se stykem s veřejností a takhle okolo. Jinak další věc, u těch velkých lodí se bude předělávat ten systém výměny lodí, nebude to stejný, jako je to teďka u těch jednomístných lodí, ten cross časy upgrade bude trošku jiný. Nevím přesně, jak to bude, ale to se brzo asi dozvíme. Další věc, dodělali nějakou první sérii ženských avatarů a jejich variace, takže máme první ženský avatar je hotový. V FPSku zřejmě ještě na začátku nebudou a asi budou použít až pozdější části, až je rozpohybujou, až udělají toho novějšího skeletona lepšího. Tak bylo řečeno, že další loď, která bude combat ready, bude Herald nebo Merlin, na kterých teďka právě pracují. Jinak další věc je, že Ben bude dělat gameplay z Wing Commander 3, takže se budete moc dívat, bude určitě nějaký záznam nebo možná i extra pořad jenom s tímhle s tím gameplayem. Dále se pracuje na damage systému pro Freelancer a pro Constellation. No a dozvěděli jsme se taky, že Herald bude mít, což je ta malá lodička, která bude transportovat data, bude to velit
velice rychlá loď bez skoro žádných zbraní, tak bude mít extra rozšíření pro palivovou nádrž. Tak jinak pro arénu se pracuje na dalších mapách. Ještě brzo nebudou, ale už začali na nich pracovat. Bude tam nějaká skrytá vojenská základna. Co jsem se ještě dozvěděl, takový nový, co jsem vyčmuchal, je, že teďka nějak upgradeli spojení mezi herníma serverama, že jak víte, tak Star Citizen jede na platformách Google a ty servery teďka odteď by neměly být mezi sebou spojeny přes internet, ale přes interní sítě Google. Takže by měl být lepší ping a měli byste si lépe zahrát ostatníma hráčema po internetu, i když bude na druhé straně světa. Nevím, o kolik to bude rychlejší, ale podle mě to zase takový dramatický nárůst asi nebude. Jinak Chris teďka odjíždí na 3 měsíce do Anglie, kde bude vlastně se plně věnovat Squadron 42. Dělají první ze 3 kapitol. Vlastně má to být několik misí v odhadované době délky asi 20 hodin hraní. A Chris vlastně je ten režisér a taková ta vůči osobnost vlastně de facto si opakuje Wing Commandera. Jestli jste viděli to dobový video, jak tam kočíroval hollywoodský herce na modrém pozadí, tak de facto se to teďka zopakuje. Určitě tam zúročí svoje zkušenosti ze filmového průmyslu, takže to bude filmový příběh a vy budete hlavní roli. No, další věc, co jsme se dozvěděli, je, že se plánuje nový tutoriál pro arénu. Tento tutoriál vlastně bude pro nováčky, ale i pro nás zkušenější hráče, se tam určitě něco dozvíme, nějaký detaily. Já třeba osobně taky všecko 100% neznám, jenom vím, že tam nějaká mechanika je, že nějak funguje, ale přesně se v tom zas tolik nepitvám. Takže ten tutoriál bude vlastně dělaný pro arénu jakoby poprvé, bude se pak dál i rozvíjet, bude pro persistentní vesmír i pro Squadron 42 bude dál upravovaný. Kdy přesně ten tutoriál bude, ještě nevíme, ale počítám, že by to mělo být do začátku toho spuštění té Squadrony 42. Tak v tomhletom patchi 1.1, ještě se o tom zmíním, je taková vychytávka, že už tam jsou vlastně více posádkový lodě, kde opravdu můžete být ve více posádce, je to Cutlass, Gladius a Super Hornet, takže už tam můžou být 2 lidi v té lodi, jeden může střílet z nějakého toho torrentu a druhý člověk může řídit. Není to tak, že byste se na začátku už jakoby nalogovali, ale musíte přistát na plošině a na té plošině vám ten člověk vleze do kokpitu a můžete spolu lítat ve free flight modu, to samozřejmě jde, máte tam na to ty plošiny. Tak, zajímavá věc, to je super, to jsem se dozvěděl teďka nedávno, předevčírem nebo kdy, že Star Citizen bude umět sám, jako ta hra, streamovat veškerý váš gameplay na internet. Nebudete k tomu potřebovat Twitch a ostatní takové herní záležitosti od softwarových firm, takže Star Citizen bude sám streamovat, což je výborná věc, protože to bude asi takový míně náročný, že si prostě tam máčkete nějaký předefinovaný tlačítko a ten gameplay už pojede. Jinak jsme teďka v pátek viděli nový video ze nově otevřeného frankfurtského studia, je tam zhruba 20 lidí, zatím jsou v takovým provizorním menším studiu, dodělávají se nějaký větší kanceláře, kde budou mít větší prostor a co týká ta kancelář byla hodně uzavřená, bylo to pomalu jak můj obývák, bylo jich tam nahypovaných snad 15, takže je to opravdu nouzovka, jenom prostě, aby na tom mohli pracovat, takže se budou stěhovat do větších prostor a zřejmě budou asi přibírat další lidi. Jinak, jak jste zaznamenali, tak Crytek vlastně koupil Amazon, což si myslím je dobrý, takže podpora grafiky a další herní tituly je myslím zajištěná, je to dobrý tah, no to jsou ty fúze, no prostě se slučují firmy, rozpadají se a tak dále, hlavně aby to nějak neuškodilo moc hernímu průmyslu, aby jsme mohli dál pařit. Takže to je ode mě zatím vše, bylo to takový jenom zhruba výčrt toho, co se událo za poslední dobu. A pokud zase něco bude, tak udělám zase nějaký kratší video. Takže se mějte a zatím naschle.